Tapej. Jo? Už jsi měl snídani, Tony, ale. Já už to tady. Ale to je táty. Mňam, mňam. To je táty, už ty Už nedám. jsi měl snídani, Tony. Stačí. No, to ti stačí. Co tam tátovi zbylo? Nic, viď. To sněd. To stačí, jen si chleba. Naposledy, jo, Tony? Poslední, jo? Stačí, Tony, jen si chleba. Hotovo. Není. Už není. Snědli jsme to. Máma už taky nemá, ty jsi mi to taky sněd. Chleba si vem. Třeba? Ne, viď. Není.